The bridge expands between the two extremes. Reality begins to flicker. Zdraví vás, Diesel Hesel, zapaříme a já vítám u hry Minecraft. Nebojte se, tohle není žádný let's play, let's splash a podobný, tohle je ukázka na projektu, který pracuju společně s Cepl Princem, a to už tak vpravo napsaný. Jedná se o Minecraft mapu, nejedná se ovšem o žádnou CTA mapu a nejedná se o nějakou prostě adventure mapu. Mám velký nápad a taky velký dům. Ne, teďka se vážně, o čem to tady bude? Tohle video vás trošku má upozornit, co dělám poslední dobou a co asi chystám vám brzy, již brzy ukázat a dát vám do rukou. Jak jsem říkal, tohle to bude mapa multiplayerová, která bude přizpůsobena pro hraní na LANu. To znamená, že to nepotřebujete žádný server platit, nebudete se vůbec nic platit, protože nebude zdarma ke stáhnutí samozřejmě. A co bude úkolem téhle z té mapy? Vy jako čtyři přeživší si budete muset ukryt v tomhle domě, jako je hezký dům, stavil to princík, já jsem tady udělal občas nějaký interiér, ale co musím ukázat, tak je superový umývadlo, který tady někdo vyměnil, parchanti jedni. Tady mělo být ještě iframe a v tom ještě něco. Každopádně stavil princík, to je tady? Jo. To tady taky zmizlo, zajímavé, tak hodně věcí, tady byl totiž kapo. A ten se mi zdá, že tady hodně věcí vynechal, to nevadí. Vaším cílem bude ubránit tento dům a přilehlé okolí, třeba tady ty stáje, to tady samozřejmě nebude, tam máte jiný sklípek. A moje vaším cílem ubránit se proti hordám zombíků, hordám mobů, který na vás budou útočit. A nebo jestli teda klasicky zombíky a zombíky s nějakým armorem enchantovaný, ale třeba taková kráva s tentečkem, nebo já nevím, zombík na tom bude čaržnutý creeper, nebo skeleton, který bude mít prostě punch 20. No a takový, takže to nebude úplně jednoduchý. A musíte se obránit 7 nocí a každou noc se budou spamovat silnější a silnější zombíci. No a aby vám proto něco, abyste mohli vůbec něco vyhrát, tak jsme společně s Princíkem včera, to bylo 10. asi 4 hodiny vymýšleli systém nakupování předmětů. Nebo je to takový to, že stisnete tlačítko a ono vás to přemístí prostě do nějaké místnosti. To byl původní plán, ale my jsme si řekli, že to bude něco speciálního. A teďka ukážu co. Když máte tabulátor, tak máte moje jméno DZCZ1. To jedna, to jsou herní peníze. A ty jiné peníze tady samozřejmě nebudou, jenom herní. Máte tam jedničku, takže mám jeden peníz. Nemluvím, je to tady, my říkáme, že to jsou byty. Prostě byt. A byty získáte za zabijení mobu, takže je zabil tady zombíka, cikni. Už mám 2. 3, 4, 5, prostě chcípní, tak 5, 6, tak 7, počkej, vezmu si jenom vajíčko, 9. A teďka si řeknu, no a jak já mám 9 bitů, tak já si koupím nějaký epický předmět. Protože vy na začátku si spavnete, já tady dám, dostanete knížečku, která se jmenuje obchod, zatím ještě není hotová, ale základu uvidíte, jak to funguje. Dáte pravý a máte první stránku a tady prostě, že tento epický meč je za 10 bitů. A já si říkám, já mám 9 a oni to udělali určitě chybu v systému, ty magoři prostě to neumíjou. Tak já dám koupit meč a hleme se, nějak bych napsal, nemáš prachy, no tak asi budu muset zabít ještě jednoho zombíka. Tak se tady zabijeme, jo? Tak, už mám 10 bitů. Tak, už mám 10 bitů, tak třeba už mi to pojde. Dobře, dám si koupit meč a volala, máme meč, který jsme měli něco a má smajte jedničku. To znamená, že takhle budou udělány 3 knížky, jedna bude na meče, jako na útok a na luk a šípy, druhá knížečka bude na armor a třetí bude nějaký minocaus, prostě vík, nějaký další jako jídlo a takový. Ale budou vždycky napsané prostě předměty a vždycky tam bude koupit daný předmět, kliknete a vám to dá meč. A vy jste věděli, že to funguje, tak já si tady nagivu 10 bitů, mám 10 bitů, zase koupím si meč a už ho mám. A teďka, když si ho chci koupit znova? A kamaráde, nemáš prachy? Takže já bych vám chtěl ukázat, že jsme fakt vymýšleli docela propracovaný systém toho obchodu a myslím si, že teďka už ta mapa je z takových, teďka se to trošku laguje, znači tato čanky, a vidíte, že už mají invis bloky, které vás blokují, abyste mi neutekli, vyparchanti jedni. Mapa je v takovém stádiu, že už by to i celkem šlo,
hlavní systém, jako je obchod, hlavní systém ve smyslu toho, že vy budete jako kdyby přežívat, a takhle už jsou vymýšlený, teďka už to zbývá takhle chce dodělat a už brzo asi releasenu první verzi pro vás a budu očekávat vaše komentáře. Samozřejmě pokud máte už teďka v hlavě nějaký nápad, jak tuhle mapu vylepšit, tak samozřejmě do komentářů mi napište. Já ten nápad určitě časem zahrnu, protože vám řeknu ještě takový jako specifickou věc, co tady děláme, nebo co mám v hlavě, že chci, aby, už jsem to přeskočil, že nejdřív chci udělat základní verzi hry, tady té mapy, to zná, tady je úplně to nejjednodušší, a pak do toho teprve přidávat v dalších verzích, které prostě budou následovat, to znamená, že tady potom bude 7 nocí, tak třeba v další verzi, že ty noci budou nekonečné, že se, abyste mohli hrát dál, třeba takhle. Jo, jinak říkám, napište své nápady do komentářů, strašně to pomůže k tomu vývoji a na mě a Sprintsync to bude hrát dopředu. Jinak ještě jedna věc, Sprintsync dělá taky svoji vlastní mapu, pracuje na ní úplně odděleně, občas si vypomáháme akorát. No spíš on teďka vypomáhá mě, já mu budu pomáhat jemu za chvilku, až to tady nějak doděláme do nějaké stabilnější verze. A on dělá úžasnou mapu, která je mixem adventure, RPGčka a hlavně to není CTN mapa. Je to úplně nějaký mindfuck šilený, prostě má to velice dobře propracené, co jsem viděl zatím, a musím říct, že to za prvé strašně moc dobře funguje. Takže oba dva máme superové nápady, oba dva vám můžeme za chvilku dát tu mapu, můžete si zahrát s kamarády, tady to ještě já nekoukám, se budu muset vrhnout, ještě jsem na design. Prostě uvidíte za chvilku, já jsem vám dneska chtěl ukázat ten základ, to znamená ten shop, což je, co jsme na tom dělali teďka strašně dlouho a dalo to strašně moc času, tak jsem vám chtěl ukázat, jak to vlastně, co tady vás může čekat. A já si myslím, že to asi pro dnešek stačilo. A u dalšího videa už asi releaseme další, nebo asi releaseme tu první verzi tohle. Takže zatím si mějte, očekávajte updaty a když tak následujte na Facebooku i na mém osobním Facebooku, kam tady tyhle ty věci třeba píšu. A nebo prostě sledujte naše videa, budeme vždycky rádi za ten odběr, like a tak však to znáte i ten koment. Vždycky se rádi přečteme, mimochodem čteme všechny komentáře. Tak zatím mějte a čus.